Dámy a pánové, bratři a sestry, srdečně vás vítám v našem prachatickém kostele svatého Jakuba. Vítám mezi námi také pana starostu Martina Malého. Přicházíme tento večer čas vánoční, který je také naplněn odpradávna krásnou hudbou. Doba vánoční narození Kristovu inspirovalo mnohé skladatele k tomu, aby napsali svá vrcholná díla. Mezi ně patří určitě to dílo, které uslyšíme za malou chvíli. Známá česká vánoční mše Jakuba Jana Ryby. Nedávno jsem slyšel v rádiu takovou zajímavou reportáž o právě tomto skladateli. Dozvěděl jsem se tam spoustu zajímavých věcí, které jsem dřív nevěděl, ale hlavně mě tam zaujala nádherná myšlenka. On, skladatel Ryba, kde si prohlásil, a bylo to zaznamenáno, že pro něho je Bůh nejčistší radost. Taková velmi zvláštní formulace, kterou jsem teda nikdy neslyšel. Jsou různé, se dali různá přízviska Bohu, samozřejmě vždycky za pozitivní, ale nejčistší radost, tak to je teda velmi neobvyklé. A právě Jakub Jan Ryba se snažil do té hudby, kterou skládal, a zvláště do tohoto díla, které je určitě jeho nejznámějším, vložit tu radost. Ta nejčistší radost Bůh ho inspiroval k tomu, aby tuto nádhernou skladbu doprovod mši svaté a složil. Ryba byl známý tím, že měl opravdu osobní, hlubokou a velmi upřímnou víru, takže se nechal takto Bohem inspirovat. No a já bych přál vám všem, i sobě si to přeju, abychom v tuto chvíli zakusili něco z té nejčistší radosti, která inspirovala Rybu, a která potom zazněla v těch nádherných tónech této mše. No a nyní už nám zazní hudba. Já vítám sbor Česká písem a sbírá a vítám samozřejmě také Košumavskou filharmonii a přeju vám, aby se vám u nás hezky hrálo a skladalo a aby tento koncert byl radostný. Solviste, navarány, pravě dešťák.
Daniela Hajmana. Hezký večer.
že se narodil svět pro Mesiáš. Yeah.
Boha prostě chválí, ale mě uklení, že božské slavictví je úplně jenom všichni za to pojďte píšťali a trouby spojte. Oh!
Děkuji vám, že jste přišli. Do dalších časů vám přeji pevného zdraví, hodně síly a statečnosti. Teď budeme zpívat všichni. Musím říci, po dlouhé odmlce před kamerou kabelové televize Prachetice Volary pan Karel Heimann, dirigent Pošumavské komorní filharmonie. Zazněla česká mše vánoční Jakuba Jana Ryby a bylo to finále. Je to tak, Prachetice finále? Ano, dneska jsme končili šňůru 6 rybovek a dneska jsme dali tu poslední. Určitě byly všechny úspěšné. Jak byste zhodnotil tu dnešní? Jste spokojen jako dirigent, jako šéf dirigent? Děkuji za otázku. Každá byla trochu jiná, protože jsme hráli po každé někde jinde, to znamená jiné prostory a člověk tomu musel dát adekvátně to, co to potřebovalo. V Prachaticích, musím říct, po dlouhé době v rekonstruovaném kostele svatého Jakuba. Určitě zážitek i dnes. Ano, bylo to pěkné, bylo to krásné. Zima nebyla ta, která drví, ale orchestr i sbor i solisté se ctí provedli a lidem k radosti. Kostel svatého Jakuba byl zaplněn téměř do posledního místečka. Určitě spokojenost z tohoto pohledu. Ano, děláme to hlavně pro lidi. A aby z toho lidi měli radost, jak se říká, Pánu Bohu ke slávě a lidem k radosti a k užitku. Vy jste dirigent Pošumavské komorní filharmonie dlouhá a dlouhá léta. Prozraďte mi, kolik let? Vzpomenete si, vybaví se vám to? První hraní jsme měli
i s českou písní v roce 98. Tak to je hodně let už. My jsme spolu natáčeli a ono je to možná 10 let, je to tak? Ano, je to 10 let, to mi bylo teprve 60. Aha, takže to kulaté dnes, tak je opět. Tento rok to bude kulaté, ano. Bude to kulaté. Jakub Jan Ryba, česká mše vánoční. Jak vy to vnímáte, tuto skladbu? Je samozřejmě úžasná, plná výkonu solistů, výkonu muzikantů. Jak vy to vnímáte jako dirigent? Ono je to opravdu přes 40 minut hraního a zpívání ho. A za tu dobu se může stát úplně lecos. Člověk to musí pořád hlídat a Rybovka končí posledním amen. Tak. Od nového roku nás dělí několik hodin, protože dnes je 30. prosince, zítra je Silvestr. A já vás teď poprosím o kratičké přání pro diváky. Dlouho jsme se neviděli před kamerou, lépe řečeno diváci vás dlouho neviděli ve vysílání kabelové televize Prachatice, tak vás poprosím o jakési kratičké přání divákům a asi všem prachatičákům do nového roku. A volarákům, pardon. Všem lidem dobré vůle přeji pevného zdraví, všeho dobrého, nenechat se ovládat emocemi, strachem, buďte stateční a vždy svoji. Děkuji za krásné přání a přeji hodně zdravíčka a hodně hudebních úspěchů ještě. Děkuji. Děkuji všem. Já také děkuji. Pana Hajmana vystřídal před kamerou kabelové televize Prachatice Volary pan vikář. A samozřejmě musím se zeptat na dnešní den, na zážitek české mše vánoční Jakuba Jana Ryby. Jak se vám vystoupení zpěváků a muzikantů líbilo? Tak především jsem moc rád, že se ten koncert mohl uskutečnit. My jsme ho plánovali už na loňský rok, ale bohužel tehdy byly ty přísnější opatření protiepidemická, takže se koncert nemohl uskutečnit, ale letos konečně ano, takže mám velkou radost a je to podle mě krásná oslava té doby vánoční. Jakub Jan Ryba to tak i myslel, že již skládal tuhletu svoji českou mši vánoční, tak právě chtěl oslavit narození Krista a to teď v době vánoční vždycky slavíme a moc se mi líbí myšlenka, že on prý to řekl, je to někde i zaznamenáno, že pro něho je Bůh nejčistší radost. A myslím si, že tuto radost do té hudby dokázal krásně přenést. I když sám někdy prožíval těžké chvíle ve svém životě, tak přesto se do hudby, kterou skládal, se snažil vložit co největší tu radost. A myslím si, že tak, jak to tady interpretoval česká píseň a pošumavská komorní filharmonie, takže z toho ta radost čišela a myslím si, že kdyby to slyšel Jakub Jan Ryba, tak by z toho měl velkou radost. Vy jste určitě měl radost také z toho, že kostel svatého Jakuba v Prachaticích byl téměř zaplněn do posledního místečka, i z toho určitě vy jste měl radost. Tak samozřejmě, jsem rád, když lidé přichází do kostela, ať už jsou to bohoslužby, nebo ať jsou to tyto koncerty, ten kostel má sloužit všem, že tak vlastně je to i tahle ta možnost, že třeba přicházejí lidi, kteří by běžně na mši nepřišli, tak můžou kostel navštívit, i si ho přitom také prohlédnout a prožít tady tu hezkou atmosféru, kterou rozhodně tenhle ten kostel, řekl bych, přímo vyzařuje. Dnes je 30. prosince, pro mnohé vánoční doba skončila, ovšem z křesťanského hlediska vánoční období pokračuje. A já se vás teď zeptám, jak jste si prožil vánoční dobu, samozřejmě pracovně, když to řeknu takhle v uvozovkách, je to tak? Je to tak, no tak samozřejmě pro nás Vánoce jsou dobou, kdy je to jako největší, nebo jedno z největších takových i pracovních nasazení. Těch bohoslužeb je spousta, nejenom tady v Prachaticích, ale samozřejmě děláme bohoslužby tady v okolí, po těch okolních farnostech, takže té práce je hodně, člověk je jistě unavený, třeba po té půlnoční na zase ráno brzo stávat a zase ty dopolední bohoslužby, ale prožívám to tak každý rok, že když přijdou ty tři hlavní dny těch Vánoc, tak jsem vždycky strašně fyzicky unavený, ale nějak vnitřně jsem občerstvený z toho prožívání těch svátků a
to je to, co vlastně, o čem jsme tady dneska už vícekrát hovořili, to je ta radost, jo? Takže rozhodně po těch Vánocích jsem vždycky tou radostí naplněný. Krásná slova, jak jsem řekl, dnes je 30. prosince, zítra Silvestr. Slavíte Silvestra? No tak my ho slavíme i v kostele, jo. Večer, no, na večer, prostě v 6 hodin, tak jak běžně míváme mši svatou, tak ji budeme mít i zítra. A při ní především se díváme zpátky, děkujeme Bohu za ten rok, co jsme prožili, co hezkého jsme, co nám bylo všechno dopřáno, a zároveň už trošku vyhlížíme do toho do roku nového, a 1. ledna se zase sejdeme v kostele a spíš vyhlížíme naopak do budoucna a vyprošujeme si Boží požehnání pro rok, který začínáme. Tak a já teď trošku navážu na ty vaše poslední slova, požádám vás nebo poprosím vás o jakési přání prachatickým a volarským občanům do toho nadcházejícího roku 2022 využijí této příležitosti. Děkuji za to, že mám tu možnost, je to vždycky trošku náročné, aby to nebyly nějaké jenom fráze, ale samozřejmě všichni vnímáme, jak už nás ta pandemie koronaviru opravdu tíží, a tak bych chtěl přát všem a i sobě, aby už to skončilo a začali jsme žít normální život, ale myslím si, že právě třeba i ten dnešní koncert byl už prostě takovou tou nadějí na tu normalitu, řekl bych, jo. Takže jsme si to mohli prostě hezky prožít, i když jsme ještě pořád museli dodržovat ta hygienická opatření a tak, ale už to ten náznak té normality je, a já doufám, že v nejbližší době už to opravdu normální, budeme se moci setkávat, budeme se moci vzájemně potěšit, povzbudit, budeme se moci navštěvovat. No, tak tohle to bych chtěl všem přát a samozřejmě vždycky se přává zdraví, které je moc důležité. No a protože jsem kněz, tak vám samozřejmě všem musím popřát, a myslím to zcela upřímně, Boží požehnání pro vás, pro všechny i pro vaše blízké. Děkuji za vaše odpovědi, děkuji za přání a přeji téměř totéž i já vám. Děkuji moc. Moc děkuji.